Reportáž. Mm -hmm. Cvak. Je to marný. Je pomalej, pozdě reaguje, nezachytí ten správný okamžik. A jeli, byli byli. <laughs> <laughs> Reportáž je dokument, takže si to rozebereme. Uh... Jaký v tom je rozdíl? No, pojď Wikipedie, pojď. Portáž pojď. a dokument. Pojď Wikipedie, ty mě poučíš. To nevíš? No, já to samozřejmě vím, ale předpokládám, že mě chceš poučit, takže ti dávám prostor. No, díky. No. E, je to strašně podobný? Je to hodně podobný. Dost často se to těžko rozlišuje. E, ty výsledné fotky se můžou, se, se můžou dost jako prolínat, tak. ale rozdíl je v přístupu a v, jakoby v pojetí, v tom, co vlastně. Co vlastně fotím? U reportáže, a o tom se dneska budeme bavit, příště se budeme bavit u do, o dokumentu, tak u reportáže eh, chci zachytit nějaký aktuální děj, popsat nějakou aktuální akci. Jo, zatímco Ludia, dokumentu, ludia no, pije teď aktuálně a polivá se skleničkou. Cmrnul si tady prostě na tričko, kolínka s, ry, s rajskou. Tak to potřebuji zachytit, to je to ono, to je to důležité. Může být. může to být reportáž z nějaký akce. Hmm, ze svatby? Uh, ze svatby, s, hmm. z koncertu, hmm. uh, z, já nevím, ze Křtu. srazu aut, prostě z co, si, co si vzpomenu, sportovní událost. Prostě se snažím zachytit, co se někde v nějaký moment dělo. Reportáž je od slova reportovat. Ano. Prostě popsat. Popisuju. Tu, popisuju tu událost, kterou se kterou se právě zabývám, ale tu aktuální událost. Jo, čili na svatbě, protože to můžu taky fotit reportážním způsobem, nejenom takovým tím lifestyleovým, jak se to všechno krásně je rozmazaný, ale mm -hmm. chci zachytit, co se tam dělo, takže asi bych měl tou fotkou vyjádřit, kolik tam bylo lidí třeba, který lidi tam byli, mm -hmm. co tam dělali, že asi někdo možná řekl ano, ještě nevěděl jsem, čeho dělat, to je jedno. A e, že to je třeba někdo oddával, kdo to oddával, to jsou všechno důležité věci. Kde to bylo? No jasně kdy to bylo, kdy to bylo. jaký bylo počasí, jak se ty lidi tvářili, protože tam chci zachytit to, že mě jako měli nějakou náladu, že se tam babičky vrečely, že jo, štěstí. No, a tak ty popíšeš tu svatbu. Já tam vidím, no, já tam vidím třeba ten, jako u reportáže, u mě tam vidím třeba ty koncerty. Co to hrálo, co tam hrálo za kapelu, Jak se u toho ty muzikanti já tam cítili? Viděl, já tam vidím demošku. No, prostě na, na demošce, jo, co nesli za transparenty. Jo, jak řvali tady na toho, nebo tady na toho, podle toho vodku 2,0 liter, jo, Tak s tím transparentem, mm. když budu chtít vyfotit aktivisty přilepený k silnici, tak prostě potřebuji vyfotit v daný moment přilepený k tomu, k té silnici. Mm. Jo, a potřebuji zachytit, co se děje v tom okolí, ten kontext strašně důležitý. Tak, to je důležitý a z toho teda jako vychází to, že u reportáže dost často budu používat širokohlí objektivy. Ty musíš být v tom ději. Jo? Tak. A když budeš prostě zachycovat reportážním způsobem start raketoplánu, tak to asi není úplně moc jako možný vzít širokáčem hodně nablízko. No. Ale to není možný. Zatím. Jedně s <laughs> lovou, ale jinak s jinýma sklama se to dostače. Ale když chceš zachytit reportáž, kde jsou lidi, něco se tam děje, tak musíš být součástí toho děje. Co nejvíc to jde. No, jo? to znamená široký objektiv. Hodně širokou A teďka, mi, teďka, když se u toho zastavíme, proč širokou objektiv? E, jasný, že ten základ... Kontext. E, ten základ je v tom, že tam toho potřebuje dostat co nejvíc. No, jasně. Ale ty širokou objektivy mají tu důležitou vlastnost. Mm -hmm že ten objekt, ten hlavní objekt, na který já se zaměřím, ten je veliký, zatímco to ostatní, to pozadí, je velmi, velmi jako zmenšený. A. Je tam velký perspektivní zkreslení ano. a díky tomu jsem schopný vlastně velmi dobře určovat, co je to hlavní na té fotce a co je to, co je to vedlejší. Ano. Jo, co je ten kontext právě? A nebo, pokud jsi mezi lidma, který se vyměňují názory, tak dokážeš to vzít hodně z pohledu jednoho toho člověka a dostaneš tam poměrně hodně toho okolo. A zase můžeš hm. udělat úplně jinou perspektivu, jiný vhled, vlastně, když hm. to vezmeš padesátkou, čili základním objektivem, tak to je přesně z tvýho úhlu pohledu, je to jako správně, není to deformovaný, ale vlastně tam toho moc nedostaneš a nedost, nedosáhneš tím efektem toho širokouhlí objektivu toho zvýraznění toho děje. Hmm? Je, to, je to tak, jak popisuješ. Na druhou stranu, není to pouze o celcích, hmm. o celkových záběrech, to jsou ty široký, ale jsou to právě i ty detaily o tom co se děje já nevím jak drží demonstrant dlažební kostku a někam jí vrhá nebo něco takového jo ale když vezmu demonstranta, jak drží dlažební kostku a budu mít jenom detail té ruky s tou dlažební kostkou, tak to není časově určený ani místně. No, a to je právě ono, jakože to není o ty jedné fotce, ale tak. je to o sérii těch fotek, které hmm. popisují tu, tu akci. Jo? Tak. Takže můžeš samozřejmě měnit úhly pohledu. Jo. Uh, může, může to být celky, může to být detaily, ale. Uh, nepopíšeš, nebo nemusíš nutně tu akci popsat jako jednou jedinou fotkou. Jo, jo. a to je právě ono, že když si představíte teďka, kdyby jsme tady za nás vyskládali fotky z třeba uvedení likey Deluxe 8, jo, tak chcete z těch fotek poznat, kdy to bylo, kde to bylo, kdo tam byl, co se tam dělo. Z té mm -hmm. reportáže v několika fotkách byste měli poznat, jaký to bylo, co tam se dělo. Souhlas. Jo, když to bude koncert, Měli byste asi vědět, kde to bylo, jak to bylo veliký, jak to bylo nasvícený, jestli tam lítaly ostroje, nebo prostě co tam lítalo, hmm? jo? Kdo tam hrál, na co hrál, jaký písničky hrál, pokud se to dá poznat. No, se asi z fotky úplně nedá poznat. Ne? Nevím. Ne? jo, no, nevím. No, půjdeme dál. Tak půjdeme dál. <laughs> prostě je to o tom, abyste věděli, kde to bylo, co to bylo, a jestli jste tam chtěli být. Když jste tam chtěli být a nemohli jste tam být, tak prostě, co vám hmm. uteklo. Hmm? Jak se to fotí? No, fotí se to reportážně. Takže rychle. Spíš bych řekl, je důraz na. To zachytit, co se děje, než na nějakou hloubku v ostrosti, než na nějaké úplně velké jako technické věci. Samozřejmě mistři to technicky zvládnou dokonale, ale řekl bych, že spíš, pokud si chceš jít fotit nějakou reportáž, tak půjdeš spíš na jistotu, než že by si chtěl dělat nějaké umění. Jo, asi si na to hmm. nevím 85, 1, 4, abych šel tvořit portréty na tu demošku. Neříkám, že to není možný, jo? ale spíš si myslím, že si vezmeš nějakou 16-35 nebo 24. 16,35 je, je úplně typický reportérský objektiv. Tak. A prostě půjdeš mezi ty lidi. Jo? Tak, A díváš se, co se děje, vnímáš ten. ten tu, tu náladu, co se tam jako odehrává, a snažíš se to dostat s co největším kontextem, aby bylo jasný, co se tam děje. Takže mm -hmm. třeba, když jsme byli s Karlem Cudlínem v Izraeli, fotili jsme v Meaši a Rym v té ortodoxní čtvrti, mm -hmm. jo, tak tam prostě nějaká řeknu, co by ne, babka, eh, spořeoděná, tak babka šla. A... Spořeoděná babka. No, nebylo to moc hezký pohled. <laughs> tak eh, šla spořeoděná babka a uh -huh. prostě házeli tam pod ní nějaký šutry, jo. Uh -huh. A samozřejmě, že prostě stály tam e, lovci pokladů, 72 kg a 104 stovky stály na druhé straně té ulice. Já všechno to lovili na to 4 kilo nebo to 2 kilo prostě bába, jo. A teď bába šla, asi nebyla psychicky v pořádku nebo něco takového. A, a prostě udělali z toho nějaký jako kontrastní jeden výsek nějaký jako věci. A mm -hmm. pak tam byly ale fotografové, který právě měli lajky e, a takovýhle různý streetoví foťáky, ty měli takovou nějakou 28, 24, něco takovýhleho. Vběhli k bábě a vzali to vlastně, že je vidět bába, jak utíká a za ní běžejí ty, co po ní mydlí těma šutrama. Ach. Jo? A je tam vlastně popsáno, co se tam děje, jak hmm. se to děje, kde se to děje, protože tam vidíte, to jsou tady tyhle ty ulice, bylo to zhruba v tolik hodin, jo? bába běží, teď se tam ten, ten ksicht je roztažený, ale to vlastně nevadí u reportáže, jo? Hmm. úplně v pohodě, protože je tam dostaný, dostaný do té fotky ostře, a to je důležitý, to, co se tam děje. Hmm? Jo, to jsi, popsal, to, to jsi popsal úplně krásně. Já si dokážu představit právě, kdybych měl popsat nějakou takovouhle situaci jednou fotkou, tak bych určitě dal přednost širokouhlým objektivům právě kvůli tomu kontextu, který tu popisuješ, ale eh, mnohdy se eh, nejedná o jednu fotku z jedné akce, ale tam se právě dost, dost krásně dají střídat ty detaily dlouhým objektivem versus celky širokáčem. Je docela vtipný, když si pustíte někdy zprávy, tak ve zprávách vždycky chytějí takový to, přijel někdo a šel něco podepsat. Jo? nebo si šli prostě, přijel tady mamlas z vedlejší země, k mamlasovi z druhé země Aha. a spolu si podávají ruku. A teď jim si podávají tu ruku, oni udělají takový ten he, a teď jenom slyšíte, trrr, jak jdou ty zrcadlovky, ty jedna Dčka, ty, ty D5, že jo. No a to už nám odchází, protože už máme samý bez a už to nebude slyšet. Ale... Už to bude jenom vidět, tak to... se nějak blízkají ty záblesky. jo, eh, jo. ale i, e, jako bylo to vždycky strašně slyšet, jo? že vlastně hmm. většinou chtějí chytit ten správný moment, musí tam být vidět ten potřes ruky, že jo? musí tam být vidět, že se na sebe smějou nebo na vás se smějou, že se něco děje nebo prostě podepisují. Tak z toho tak. kouká ta atmosféra, je jako, že je všechno v pořádku, že, jo? že, my jsme Nebo rádi, on to podepisuje, tak on prostě veme takhle to pero, že jo, a teď ví, že se má podívat na ty reportéry jo? podepisuje a kouká, a, a, kouká a, jo? Usmívá se. a usmívá se a vy z toho máte ten to na vás přenese ten pocit co se tam vlastně jako děje. Je to dobrý podepsali, se, podepsali jsme smlouvu o smlouvě budoucí že žádnou smlouvu nepodepíšeme a to je jako z toho daný jo? takže takže slyšíte že se to fotí většinou rychle je to nutný to tam nabušit. Tak, to znamená, tady asi není moc, moc prostor pro nějakou kreativitu. Ne, že by to nešlo, mistři samozřejmě to umí, ale je tady kladený důraz na zachycení toho děje, to znamená, pravděpodobně to budou nějaký kratší časy. Zcela určitě kratší časy. Představte si, že přijede tady, já nevím, prostě americký prezident, a přijede podepsat smlouvu o spolupráci tady v něčem. S fotoškoda. S fotoškoda samozřejmě, protože je normální, že jo? A teď prostě chce podepsat tu smlouvu, tak asi, asi nebude čekat na to, až vy se přenastavíte, dáte foták ze stativu dolů, předěláte světla. Jo? To jsou fotky, které, jako když se fotí prezidentský portrét na, na známku, tak na to, to je čas, že jo? Ale je, už taky není. Ale to se nefotí reportážně. Ale když budete potřebovat zachytit ten moment a ten horec má prostě za tři minuty být někde jinde a má dělat něco jiného, tak prostě musíte jít na jistotu. Rychle, teď, hned, okamžitě. Musí to fungovat. Já nemůžu převostřovat, já nemůžu předsloňovat, já nemůžu předělávat expozici, já nemůžu předělávat světla. Prostě co nejvíc věcí naskoušených předem, naučených, vyřešených tak, abych prostě věděl, že jenom zavostřím a cvakám. Souhlas. Můžu si určitě, když bude tady tenhle ten podpis, jo, tak oni mě pravděpodobně připraví jako pozadí, tak aby tam nebyly rušivé elementy, jasně, ale přece jenom to bude určitě nějak nasvícený, takže je pak na mě, kam se šoupnu, jak se tam šoupnu, abych to tam napozicoval. Jestli hezky, vůbec máš prostor, že jo? Jestli mám prostor. Uh, jo, a to, to jako tyhle ty věci potom se poznají profíci, že jo, protože ten profík ví, odkud se to bude podepisovat, jak to bude vypadat, ví, kam smí, kam nesmí, jo, ale to si myslím, že je taky docela důležitý u té reportáže že být sice součástí děje, ale nezasahovat do něj. Ano. Například na té svatbě třeba, že bych jako šel moc blízko a strčil do skleniček a někoho tam polil, jo? tak to je jako blbý. Nebo říct, že někoho ale do no, přesně, Tomu prezidentovi bys řekl, prosím tě, tady. Vem to ještě jednou. Ještě jednou, dělej. <laughs> tak tohle asi úplně jako taky si nemůžete dovolit, že jo? Čili no ne, tak to je, to je, prostě o tom, že... Jedinečný, unikátní zachod, zachycení aktuálního děje. Tak, to znamená, poměrně krátký časy, no. určitě sérii vysnímání pro zachycení no. toho nějakého klíčového momentu. No, on už se nebude opakovat. Pokud je o nastavení expozice celkově, hmm. záleží na konkrétních podmínkách, pokud jsou ty podmínky kontrolovaný, klidně manuál. No, jasně. Řekl bych naopak, že profíci, nebo ne, nechci jako vyzdvihovat profíky, ale myslím tím jako mistry e, svého oboru, tak ty ten manuál využívají e, jako velice, velice, často. A jedou často s bleskama. A jedou často s bleskama na manuál, protože těma bleskama si zkontrolují a vysvítí to tak, jak oni potřebují. Nejsou závislí na tom okolním světle. Do kterého bleskají ostatní. Tak. Což je úplně jako nejhorší situace, že vy se snažíte naměřit expozici, a do toho tam furt někdo flashuje, a když potom mm, mm. jsou ty opravdu rychlé akce, to si všimněte, tak to jede jeden flash za druhým. Jo. Teď tam máte 15 fotografů, každý flashuje těch prostě 10 fotek za sekundu, takže tam si něco naměřit, tam něco vymyslet, musí být jako dost čílený, jo. Takže většinou jdou svoje vlastní blesky, mm. nastavený tak, aby přeflashly ty ostatní. Jo. No hle, ale tak to se bavíme Jasně, o, o ocenění nějakých, já nevím. Eh, těch jo, ale, politiků a podobně. Ale blesk je dost častá pomůcka. Může, ale nemusí být. Já třeba, když dělám reportáž z koncertu, tak tam asi ne. Tak blesk, no, jako můžou se použít, ale dost, dost často využívám spíš právě toho světla, který tam je, protože to zase, jakoby, dokresluje tu atmosféru. Za prvé atmosféru, za druhé nechceš, aby ten kytarista z ti spadnul z toho pódia, protože nevidíš, jo. <laughs> si mu napálil bleskem do očí, ale e, jinak na těch denních věcech, když teďka půjde někdo tady otvírat novou nemocnici a budu to chtít vyfotit, tak tam si ten blesk určitě vemu, trošku si to přiflešnu, abych to měl jako hezký, aby to mělo nějaký světlo, mm -hmm. protože jinak já tam nemůžu říct, prosím vás, po postupte mi ještě tam, ať jste pod tou zářivkou, jo. E, teď jsem teda fotil něco zrovna v nemocnici, nějakou jako reklamní věc, takže tam jsem si mohl říct, ale kdybych měl přijít a jenom to jako vyfotit, e, reportáž že ten pán byl tam a tam a tohle to tam udělal, tak prostě ty no, jsou strašně... U reportáže prostě nejseš pánem té situace, ano. kterou ano. fotíš. proti světlo, strašně častý, hmm. ostrý světlo do, do v okna, jo? Hmm. fotíš to odpoledne, kdy to pálí přímo proti tobě, pozadí nekontroluješ vůbec, nekontroluješ, kdo ti leze do záběru, protože tam ty lidi jsou prostě furt jako splašený. Jo? Takže to není portrét, e, ve studiu je to přesný opak. Hmm. No, čili asi bych si na to nevzal středoformátový studiový přístroj. Ale vzal bych si na to něco hodně rychlého. S, s totálně rychlým autofokusem, což bývají zoomové objektivy. Hmm, ne, nutně, ale, ale máš pravdu. Často ty 16,35 no. a 24,70 jsou rychlí v ostření. A, ano, ano. a jsou rozhodně ostřejší než některý pevný skla. Jo, víme, 5,30 některý nejsou úplně nej, nejlepší a tak podobně. Eh, takže já bych si na to vzal nějaký zoom. 24,70 nebo 16,35 by mi přišlo úplně ideální. Ano. Vzal bych si na to co nejrychlejší tělo jak po stránce ostření, tak hmm. po stránce zápisu na kartu, jo. Hmm. Abych neprošvihnul ten moment. Jasně. Abych to zachytil. Vzal bych si ten blesk, protože ten se prostě může hodit. Rychlou okay. dobrou kartu a dostatek baterek a... hmm. No tak jo. A v ostrý lokty. <laughs> Co? Tak to pojďte vyzkoušet. Napište nám, jaké jsou vaše zkušenosti s reportáže. No a příště se podíváme na, na to, dokument. jak se fotí dokument. Hmm. To bude taky zajímavý. Ale tohle by bylo dobrý, kdybyste zkusili nám poslat a napsat svoje zkušenosti, jak to fotíte vy, co vám tam funguje, co vám tam nefunguje. Protože tady bych řekl, že u reportáže to bude hodně, hodně, hodně moc o individuálních věcech a o každý typ akce, že se fotí prostě úplně jinak. Jo? No, e, jo. Jako focení koncertů. Je to reportáž, je to reportáž, ale je to úplně jiný, než fotit podpis dohody pivovaru s pivovarem. Jo? Prostě hmm. to je totálně jiný podmínky, jiná, jiná forma toho a asi jiný výsledek té fotky, jak to jako má vypadat nebo tak. E, takže napište nám, jak to fotíte vy. A my to probereme potom. To zde krásně. No tak určitě. Strata tak času, když chvilku počkáte. Dvě <laughs> minuty. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.